Všechny moc vítám a dneska jsme se sešli u takového neformálního sdílení. A mě dneska napadlo, že začnu pohádkou. Minule jsem začínala webinář o strachu pohádkou, tak dneska mám pohádku o Sofii, delfínech a tichém připomenutí. A pohádkou si začneme a potom uvidíme, jak se nám to popluje. Máme tady docela dost otázek, které jste měli, protože většina z vás už asi trošku ví o těch našich cestách za delfínama, tak něco málo řekneme, pozdílíme z Malé plachetnice, z našich zážitků čerstvých a odpovíme na otázky. Uvidíme, jak se nám to potom dál bude spolu tvořit. Tak nás poprosím, ať se tak nějak jako dobře uvelebíme. Můžete si klidně zavřít oči. Mě to baví dát si pohádku k obědu. A můžeme se spojit nejdřív se svým dechem, ať si uděláme také malinké zastaveníčko. Zavnímáme si jenom, jak dech vchází do našeho těla, jak v něm vytváří prostor. S výdechem můžeme cítit takové uvolnění. A můžeme nechat působit na sebe slova. Bylo nebylo, Sofie se jednoho dne ocitla na malé lodi uprostřed moře. Bylo to zvláštní, nikdy předtím nebyla tak blízko tolika lidem najednou. Lidi spali vedle sebe, jedli spolu, sdíleli malý prostor lodi a nebylo kam odejít. Nebylo kde být sama. A to v Sofii vyvolávalo zvláštní neklid. Celý život věřila, že svoboda znamená mít dostatek vlastního prostoru. Svůj klid, svůj svět, své já, oddělené od ostatních. A teď to bylo jinak. Loď se houpala. Místa bylo málo. Jídlo si nemohli vybrat. A přesto právě tam začalo něco nového. První den na lodi byl větrný a živý. Moře mělo svůj vlastní rytmus, který nešel ovládat. A pak se to stalo. Nejdřív vedle lodí a potom před lodí se objevil delfín. Vyskočil z vody, na okamžik se zaleskl ve vzduchu. A Sofie ucítila něco nečekaného. Ucítila velký příliv radosti. Docela jí to překvapilo. Delfíni skákli před lodí, jako by jí vedli dál. Lehce, hravě, přirozeně. Na lodi se začalo něco měnit. Úsměvy přicházely samy, smích se objevoval bez důvodů, pohledy se potkávaly jinak. Byl tam i průvodce. Nemluvil mnoho, neřídil ostatní, nevysvětloval, jen byl. Klidný, tichý, přítomný. A když se objevili delfíni, jeho pohled se jemně změnil, jako by je poznával. Loď ještě ten den dorazila na zvláštní místo. Korálový útes, domov delfínů, kde delfíni odpočívají, hrají si a pobývají přes den. Když Sofie vstoupila do vody, svět se změnil. Tělo se uvolnilo, dech se prohloubil, myšlenky se zpomalily. Nemusela nic dělat, nemusela nic držet. Stačilo být ve vodě a odevzdat se. Jeden proplul tak blízko, že Sofie cítila pohyb vody kolem svého těla. Jiný se na chvilku zastavil, jako by ji pozoroval. Další se otočil a zmizel v hloubce. A znovu se vynořil. Byla v tom hravost, radost, zvědavost a taky hluboký klid. Lidé se začali smát i ve vodě. Beze slov, bez vysvětlení, jen sdílením přítomnosti.
Sofie si všímala i průvodce. Zůstal stranou. Neplaval mezi nimi, neplaval za delfínami. Jen ji pozoroval. Klidný jako moře samo. A přesto k němu delfíni sami připlouvali, jako by reagovali na jeho ticho. A tehdy to Sofie pochopila. Není potřeba kontrolovat, není potřeba tlačit. To důležité se děje samo, když mu nebráníme. A delfíni ti si hráli, byli spolu, reagovali na sebe, byli zvědaví a otevření. Neřešili, jak by to mělo být. Jen byli ve své přirozenosti. A lidé si začali vzpomínat. Vzpomínali si na to, že radost je přirozená. Že sdílení může být jednoduché. Že blízkost není ohrožení. Že klid je přirozený. Že plynutí je bezpečné. Že spolubytí může být lehké. A že hravost je důležitou součástí života. Když se Sofie vrátila na loď, usmála se. Sofii na začátku vadilo houpání, málo místa a jednoduchost. Už nebylo důležité. Protože to nejdůležitější se nedá naplánovat. Je prožít. A tak si tiše přála. Ať nezapomínáme na plyn, na důvěru, na radost bez důvodu, na hravost, na sdílení, na klid a na spolubytí. Protože to všechno v nás pořád je. Stejně jako moře. Tak to je konec pohádky. Pohádka na motivy našich cest. A pro mě ty naše cesty na moře jsou takovým rozpomínáním si na vlastně nějakou naši kmenovou podstatu, na propojení mezi námi lidmi, na nějaký plynutí, bezpečí a důvěru, který jsou takovými našimi prvními tělovými otisky, když přicházíme na svět a když jsme ještě u maminky v bříšku, je tam taky i to vodní prostředí. A nepřestává mě vlastně překvapovat, jak vlastně v té ohromné jednoduchosti jenom propojování se s přírodou můžeme docházet jako k velkému uvolnění našeho nervového systému, k velkému propojení se sebou, s ostatníma, i s přírodou a je to vždycky neuvěřitelně dojemné. Pro mě, já jsem to ani nemohla dočíst tu pohádku, jsem se skoro rozbrečela. Tak letos v dubnu jsme, protože do Satáje za delfíny, Satája je nádherný korálový útes na Rudém moři v Egyptě, zhruba 30 kilometrů od břehu, který má tvar srdce a tvoří takovou přirozenou bariéru, přirozený větrolan, to znamená, můžete být na otevřeném moři, vlastně v takovém bezpečí, nejsou tam velké vlny, je to zhruba 6kilometrový vlastně takový okruh, do kterého přes den připlávají delfíni dlouholebí, který jste tady mohli vidět, možná ještě vidíte. Připlavávají si hrát, odpočívat, pářit se. A já si myslím, že tam připlavávají i se koukat na lidi, protože právě proto, že jsou tam delfíni, tak je tam i vždycky pár lodí, který tam kotví a plavou, mají interakce vlastně jako s delfíny. Já jsem si nikdy nemyslela, že to je vlastně vůbec možný. Když jsem byla poprvé v Satáje, tak jsem si jenom říkala, to je jako opravdu možný, že já tady můžu být s těmi divokými tvory v jejich prostředí, kdy
to můžou být opravdu velké stáda těch delfínů. Občas jich připlave pár, občas jsou jich opravdu desítky až stovky, když se víc hejn spojí dohromady. Je to neuvěřitelné. Jo. Takže my vlastně vyrážíme na lodi a celý týden jsme v té Satáje, kde kotvíme a plaveme, hrajeme si s delfínama. A to pozorování těch delfínů, to jejich prostředí a to vodní prostředí vlastně působí na člověka taky jako zajímavým způsobem, že je to velmi cítit v těch mezilidských interakcích. Jako bychom se právě vraceli k nějakému takovému původnímu způsobu kmenového fungování, sdílení a možná i nějakého hlubšího napojení na svou intuici. A najednou je to vlastně všechno takový jako jednodušší. Mizí tam to usilování a je to nádherné. Až do Posad jezdila vždycky na také větší lodi, kde bylo zhruba 20 lidí. A aktuálně jsme byli na Malé Plachetnici a mé první setkání vůbec s delfíny bylo na Malé Plachetnici asi před 5 lety tady u nás na Středozemním moři u Sardinie, kdy ten život sám na Malé Plachetnici, kde právě toho prostoru není tolik, více to houpe, ale zároveň jsou si tam ti lidi blíž a člověk je i blíž tomu moři, je kouzelné samo o sobě. A tento duben byl kouzelný tím, že právě jsme byli v té Satáje na té Malé Plachetnici, kde jste pořád opravdu u vody a myslím, že se i těm delfínům ta naše malá plachetka líbila, protože byli neustále kolem, takže stačilo vlastně z té lodi vyskočit a občas už jsme ani neměli sílu jít do té vody, třeba po 6 hodinách plavání a ti delfíni tam pořád kolem té naší lodi nás zvali prostě k nějaké interakci a k tomu, abychom šli do vody, kroužili kolem té naší lodi. Takže bytí na té Malé Plachetnici bylo opravdu takový jako pro mě neuvěřitelně vyživující. Obě ty varianty, větší loď, ta plachetnice mají své určitě výhody, nevýhody. Ale pro mě tohle bylo opravdu kouzelné. A v rámci sdílení bylo to i zapředeno v pohádce. Jsme tento duben narazili na úžasného průvodce, guida, který byl zároveň freediver, to znamená praktikoval nádechové potápění a nesl v sobě opravdu esenci hlubokého klidu. A řekla bych možná takovou jako esenci vody. Jako člověk, který od malička je hluboce spojený s mořem, s tím podmořským životem, tak opravdu bylo vidět, jak delfíni reagují na tu jeho přítomnost, jak i lidi reagují na tu jeho přítomnost. Byla to opravdu pro mě taková krásná lekce i nějakého leadershipu, jak může někdo úplně v klidu, bez nějakých jako restrikcí, jenom vlastně svým bytím emanovat něco takového, že se všechno děje tak, jak má. A být s ním, tím pádem všechno jde nějakým způsobem hladce. Nemusí tam být jako žádný speciální dohled, prostě se vše děje tak, jak má. Takže jsme tento rok narazili na úplně úžasného, kvalitního člověka, kterého chceme mít už na všech našich plavbách, protože tomu dal takový úplně jiný rozměr. A než se tady já zvášním ve svém sdílení, tak tady máme ještě Martičku, která s náma byla v prosinci na plavbě, která zrovna nahrává taky z mého Zoom účtu, takže se jmenuje stejně jako já, ale poznávací znamení na nějaké úrovni, totiž nejsme oddělitelné, ale poznávací znamení ve fyzickém světě Martička, i když se jmenuje na obrazovce taky Kaša Korda, tak má brýle. A Martička s náma bude taky určitě sdílet část její cesty ale taky mi bude tady dávat číst otázky, které jste měli vy k delfínům a vlastně ty otázky jsou pro nás možná nejdůležitější, protože je to to, co vás zajímá a taky během toho našeho setkání, kdykoliv budete chtít něco okomentovat nebo se na něco zeptat, tak klidně směle do toho. My jsme tady, abychom vlastně šerovali.
Pro mě je úžasný to, že vlastně, jak pracuji s lidma terapeuticky, tak málo kdy pak vidím velké změny. Děje se mi to často, když je to fakt použijeme nějaký silnější nástroje, třeba psychedeliky asistovanou psychoterapii, tak ta změna může být akcelerována, ale má to taky své nevýhody. A vlastně tady skrzevá to intenzivní propojení jak s přírodou, tak s lidma, tak s tím mořským světem opravdu vidíme a Martička možná pozdílí kus sebe, že se tam dějou velké věci a určitě to souvisí vlastně s tím, jak ta naše nervová soustava, jak ten nervový systém se může jako uvolnit. Hraje tam velkou roli voda, hrají tam velkou roli delfíny, vlastně to jejich spolu. A, a myslím, že ještě pár ingrediencí, který si tady možná odkryjem. A jenom, Martičko, když tam ťukneš u toho ovládání na participants nebo účastníky, tak můžeš vlastně stišit ty mikrofony. Mikrofony, protože ono to občas interferuje a zase si je zapnete, když budete potřebovat se třeba něco zeptat. Ano, už je to hotovo. Já ještě, když si povídala o průvodci, tak jsem tady dala fotku průvodce, který vás teďka vedl na lodi a má tam i mapku, tak jestli ještě k tomu chceš něco doříct, když ho tady máme, Tak koukáme na něj. Ultimate průvodce, guida, který má hodně zajímavou životní historii, ale vlastně vyrůstal od malička u moře a říkal, že taťka učil tak plavat. On má 4 sourozenci, že měl takovou metodu, že když jim bylo 6 měsíců, že je prostě hodil do moře. A oni prostě plavali. Takže zhruba od 6 měsíců se zabývá, od svých 6 měsíců se intenzivně zabývá podmořským životem. A jako freediver taky vlastně je dobře vycvičení na udržování nějaký úrovně jakoby klidu, který vyžaduje to nádechové potápění. A opravdu pro nás, když jsme nesledovali delfíny, tak jsme sledovali prostě jeho, jak se chová, protože to pro nás bylo jako hluboce inspirativní. Bylo i zajímavé jej sledovat, jak plave úplně v klidu, jak čeká v té vodě. Takže to bylo nádherný a drží tam v rukou mapku právě toho korálového útesu Satája, na který jezdíme. Ten korálový útes Satája má vlastně tvar srdce, jo, srdce nebo prdele. Srdce je takový jako romantičtější představa. A vlastně to srdce dělá bariéru ze severu, takže severní vítr, který tam nejčastěji fouká a vytváří vlny, je tou bariérou, ty vlny jsou zastavované opravdu na tom útesu je většinou klid a když jsou tam vlny, tak jsou vlastně takový malinký. A tam z té druhé strany na té fotce, co vidíte, tak to jsou další takový malý koralový útesy, na kterých jsme se potom taky mohli potápět, kde je krásný podmořský život. Jsou tam třeba kolonie soužití rybičky Nemo a sasanek a další různý jako nádherný podmořský divadla, jak tomu říkám, že vlastně i na těch koralových útesech člověk jako pozoruje ty rybičky, ty různý malý rejnochy, trnuchy, chobotnice, jejich interakce vlastně, jsou tam takový jakoby příběhy pod vodou. Takže je to taková malá oáska a tu mapičku nám náš Ahmed drží a to bylo vlastně ta fotka z toho, jak jsme se vůbec jakoby představovali, jak představoval Reef korálový útes Satáju pro lidičky, kteří tam ještě nebyli. Krásný. Tak a já bych se klidně přesunula k otázkám, nebo Martičko, když budeš mít chuť ty pozdílet, tak klidně sdílej, nebo případně, jestli jste tady vy, kteří jste byli s námi, nebo se s námi chystáte a chcete něco zazdílet nebo se zeptat, tak se určitě ptejte.
Tak já možná, než se dostanu k otázkám, tak jenom řeknu pár vět z mé zkušenosti. Um, Měla jsem tu možnost být na velké lodi, ne na malé, takže nemůžu to nějakým způsobem jakoby porovnat. Nemám takovou zkušenost jako ty, Kaši. Byla jsem tam s tebou v listopadu a neměla jsem žádné očekávání a o to víc mě to možná překvapilo, protože už to Kaša vlastně řekla, nechci se opakovat, ale přijde mi to opravdu důležité zdůraznit, že v ten moment, kdy jsme na té jedné lodi a když tam pořád je nějaké poupování, jsme 90%, možná 95% venku, vnímáme všechny živly, což znamená slunce, východ, západ, hvězdy, měsíc, vítr, vodu, tak a ještě se to tak pořád jakoby houpe, tak to už má jakoby velký vliv na ten náš nervový systém. A nějak tak přirozeně tam odpadávají všechny ty naše mm, role nebo masky, že i když ty lidi neznáme, tak najednou jsme v takovém kontaktu s nimi, jako bychom se znali léta a je to tam všechno v takovém napojení, propojení. A když se skočí do vody, kde vlastně i tady byla potom otázka na teplotu vody, tak možná potom zodpovíš, tak v tom listopadu, když jsme byli my, tak se spousta lidí ani neoplavalo v neoprenech, protože jsme měli opravdu štěstí na to, že ta voda byla teploučká. A co ještě mě tam překvapilo, že nevíme, vlastně jsme se nad tím společně s Kašou zamýšleli, jestli to je tím, že tam je tak spousta delfínů a do té vody kadí, protože když vylezeme z té vody, tak my máme úplně jako i ta kůže je úplně nádherná, vyživená, vůbec není suchá, nemáme potřebu se jít jakoby sprchovat po té vodě, jak máme ty tendence někdy u moře, když jsme, že nás to žere ta sůl, nebo že prostě máme schoupať, tak ba naopak. To mě velmi překvapilo, že jsem měla úplně jinou jakoby strukturu kůže. To je teorie delfinního trusu, kterou jsme teď No. taky pozorovali v Dubnu, že vlastně neznám místo, kde by člověk vlastně vylez z vody. Já se většinou v Sataji ani nesprchuju. Na malý lodi vlastně není ani zas tak moc vody. Takže tento týden jsem se fakt nesprchovala. A ta moje kůže byla opravdu jak prostě od novorozeněte. Takže teorie delfinního trusu je, možná si můžete někdo patentovat potom, že vlastně, protože těch delfinů je tam opravdu hodně a samozřejmě tam kadějí do té vody. Já jsem to schytala i jednou takhle jakoby přímo do masky, když jsem pozorovala ze spoda nějaký delfíní bříško a říkala jsem si, ježiš, to je tak krásně bílý, úplně nádherný, to je úplně jako obraz takový jako nevinnosti a čistoty a přesně v momentu, kdy jsem si to pomyslela, tak se otevřela ta dírka a prostě oni mají takovou, je to jako sračka, jo, taká černá, uhlíková a prostě přímo jsem to schytala do masky. Ale právě ta teorie je taková, že tam, jak se mísí ta mořská voda s touto emulzí, tak to bude něco jako takového výživného pro tu kůži. Byla tam i nějaká otázka, jestli je ta voda jako nějak cítit speciálně v Satáje. Jako není to cítit, mám pocit, že to jako čuchově není cítit, ale vlastně je tam opravdu ta voda taká jemňou Měkoučka, úplně jako a měkoučka. naprosto průzračná. Tam ten rýf, kolem toho rýfu ta zátoka má od 6 do 12 metrů hloubky a je vidět absolutně průzračně až na dno, takže vy vidíte pořád na dno, i když vypadá to, že to třeba ani není těch 12 metrů a v některých hlubších místech to těch 12 metrů má. Takže jako v listopadu voda byla opravdu jako teploučka, měkoučka. Jakou jste měli vodu v dubnu? V dubnu byla voda měkoučká, měla asi 24 stupňů. Byla chladnější než v listopadu a v prosinci, takže když jsme v té vodě byli déle, tak už to bylo na neopren. Mm-hmm. Což je vlastně pro
to spolubytí s těma delfínama důležitý, aby člověk vlastně opravdu v té vodě setrvával v klidu, že i to, když mu je třeba zima, musí se zahřívat plavání a musí intenzivně jakoby plavat, tak nás dostává už zase do nějakého módu dělání. A opravdu s každým tím výletem, co tam jsme, se i já sama vlastně učím být víc a víc v tom modu bytí. Že stačí být, počkat. Ti delfini vlastně jakoby připlavou. Vlastně oni jako cítí, vnímají to nastavení jakoby člověka. My teď vlastně posílení ještě naším průvodcem, ačkoliv jsme to už všechno věděli, tak tím, že on opravdu vyzařoval tu auru klidu, tak jsme se jako drželi u něj a většinou jsme se trvávali na jednom místě, tam jsme se prostě placatili, relaxovali do vody, relaxovali v té vodě, rozpouštěli to tělo a delfíni vlastně prostě připlavali, chvilku si s náma hrali, odplavali a za chvilku zase připlavali, že opravdu není třeba nikam jakoby plávat, vyvíjet velké úsilí a to právě souvisí i s tím, že voda, kterou normálně třeba máme v bazénu, do kterého tady chodíme, má 26 stupňů a vlastně když plavem, tak je to OK. My se zahřejeme tím plaváním, tím úsilím a v té satáji tam si bereme neopreny, protože vlastně jako nechceme usilovat. Prostě zaplavem si třeba z radosti, ale vlastně jsme tam hodně v tom režimu prostě toho bytí. A samozřejmě, když někdo chce, když to někoho baví, se potápět, dělat otočky, plavat s těma delfínama, tak určitě jakoby taky může, jo. Všechny ty polohy jsou tam jakoby vítaný, ale vnímám, jak strašně moc vlastně my jako společnost jakoby potřebujeme nějaký ten protipol tlaku a vlastně nějakého takového bytí v, jak to říká Martička, v nějakých rolích, maskách, v tom, že jako se musíme snažit a protipólem toho je právě to neusilování, ten tichý klid, který vůbec nemusí být nuda. Někteří mají právě jakoby pocit, že ten tichý klid a to neusilování je nuda, ale u těch delfinů je to krásně vidět, jak je to vlastně jakoby živý, společný, hravý a zároveň jako hluboce klidný. Takže já vnímám vlastně, když se vždycky ještě vracím zpátky tady, jak je to možná i takové jakoby balzám a vyrovnání těch různých jako energií, které jako vlastně vnímám tady v tom našem světě, jo, do kterého jsme zasazeni a vždycky mi to potom vydrží nějakou dobu po příjezdu, kdy najednou jako vnímám ten svět úplně jinak. Vnímám, že nemusím reagovat na některé vlastně situace, že můžu počkat, stejně tak jako na ty delfíny, že vlastně to usazení jakoby v sobě a zároveň i ta zvědavost a nějaká hravost si s různými situacemi jakoby pohrát vlastně, zkusit jako k nim přistoupit jinak. Takže je to jako velmi, velmi občerstvující. No mi tam ještě přichází jakoby ta jedna věc, že v momentě, když v tom klidu jakoby nejsme, anebo když i tělo vypadá, že je klidné, že tam jakoby jenom jsme, ale přijde nějaká jako myšlenka, třeba tak teďka tady je, tak ho doplavu, jo, a nebo něco, tak ten delfín opravdu dvakrát mávne ploutví a už tam není, že tam je, jako že to jde, že on nám to ukáže hned ve vteřině. A je to super, že on na to jakoby tak velmi rychle reaguje, že si to můžeme jakoby zvědomit. Že tam je ten prostor na to vidět, v jakých přesvědčeních nebo vlastně co tam jako máme, co tam jako vyplulo a na co ten delfín vlastně zareagoval. Takže to tam jako je tam ten prostor na to se na to podívat a to bylo taky velké. A mají zároveň tak jako různé polohy. Občas jakoby vlastně si pak plujou v tom velkém hejnu úplně v klidu a člověk najednou plave s nimi a opravdu se cítí jako součástí toho velkého hejna, ale vlastně mu to připomíná, rozpomíná, že je součástí i vlastně toho života na zemi, součástí vlastně možná něčeho, co už dávno bylo před ním a zase bude dávno jakoby po něm, že vlastně jakoby nás to zasadilo do takové jakoby sítě existence, tak já jakoby vnímám,
vlastně to delfíní hejno. Stalo se mi jednou, že vlastně plavalo hodně těch delfínů naproti mě a oni mají také jako zobáčky, že to byly jako takový jakoby černý vlastně jsem viděla takhle jakoby ty černý zobáčky a do toho ze zhora svítily paprsky slunce, takže najednou se tam opravdu vytvořila taková síť z těch jakoby černých zobáčků, delfíních a z toho slunce jakoby se tam vlastně jakoby čas zastavil. Člověk se cítí opravdu součástí té sítě. Nebo mají úplně jinou polohu, že najednou prostě jsou ohromně hraví a pískají, vydávají vlastně ty ultrazvuky, také jakoby takové jásavý pískot, že vy vlastně pod tou vodou je slyšíte, ještě je nevidíte a najednou se objeví a oni si hrajou a ploutvičkama se tam pošťuchujou a vlastně občas tak škodolibí, jo, že vlastně na někoho jakoby vybafnou, jo, prostě někomu ploutvičku se tam prostě jako stimulujou nějakým způsobem. Takže i ta ohromná hravá energie. Potom jsou tam takový hejna třeba maminek s dětma, že vlastně plujou ty samice vlastně s těma malinkýma děťátkama, je vidět, jak to děťátko vždycky na chviličku prostě se od té maminky odpojí, něco jde proskoumat, vyskočí si nad hladinu a zase se připojí po tu její ploutvičku. Často je tam vidět, jak se kojej. A Ano. taky bych tě pozvala do vyprávění o tom ty druhé polaritě smrti. Mhm. To jsem právě chtěla říct, minulý rok zažili vlastně mrtvé mláďatko, protože delfíni vlastně v těch prvních svých 3 letech je velká úmrtnost těch mláďátek. Někde se uvádí, že až 20 až 30%. A viděli jsme opravdu delfíní samici, která po smrti toho mláďátka vlastně to mládě se svýma kámoškama jako vynášela na povrch, už mrtvé. A vlastně je už prozkoumáno, že delfíni mají i tyhle ty rituály truchlení, kdy se vlastně loučej s těmi svými zemřelými tak, že ho vlastně ještě tak, že po nějakou dobu vlastně nesou na hladině a mají nějaký svůj takový rituál rozloučení, kdybychom to říkali jakoby našimi slovy. Jo. Ale co je úplně jisté a je to taky prozkoumané, že vlastně fungují velmi sofistikovaným způsobem jako společenství, že mají svůj vlastní jazyk, dorozumívají se, že vlastně ty jejich sonary fungují jako takový rentgen, že jsou schopni rozpoznat, jestli žena je třeba těhotná, že vlastně oni skrze echolokaci nejenom identifikují předměty na dálku, ale vlastně vidějí i skrz. To znamená, určitě jsou schopni reagovat i na různé jako stavy toho našeho nervového systému. A vlastně je to cítit. Když se člověk jako jemně zjemní to vnímání, tak je to opravdu cítit, je to opravdu znát. V té vodě vsatá je vás občas i překvapí, že vy jste, když jako vnímáte prostor třeba jenom před sebou a koukáte, kde co je, a najednou se otočíte a za váma je velké hejno, jako by tam prostě vás okukovali a dělali si z vás srandu, že kam to koukáte. Nebo najednou prostě nějací delfíni vy si plavete, nic netušíte a najednou vás podplavou a úplně jako cítíte jako velkou jakoby energii, jak jde ze spoda, jak to opravdu jakoby projede celým tím vaším tělem. Takže je tam spoustu věcí, kterými možná určitě ještě jako o nich nevíme, mají větší mozky než my. A to není to jenom o velikosti, ale je to o tom, že jsou víc vlastně i spráštěné. To znamená, mají tam víc neuronů, neuronálních sítí. Někteří říkají, že je to vlastně taková mimozemská civilizace, která žije pod vodou. My je hledáme někde mimo zem, ale vlastně ta naše planeta, většina naší planety je voda, 70-80%, a je tam ten život pod vodou. A přijde mi to vlastně neuvěřitelně fascinující, nejen ten samotný fakt, ale i to, že my se vlastně z té vody a z toho života pod vodou můžeme jakoby hodně učit. A je tam pro mě tam hodně ten aspekt rozpomínání se, jako vracení se domů. Vlastně vracení se domů jakoby k něčemu, co někde jako hluboce uvnitř sebe cítím a co občas v té naší rychlé společnosti je jednoduché na to zapomenout.
Je to vlastně, jak to mluvíš o tom rozpomínání, tak tím, že opravdu se ten nervový systém tak nějak jakoby uklidní, sklidní a zflexibilní nebo rozpustí, tak jsem ve svém těle jako vnímala velkou prostorovost, velký prostor. A opravdu mi to umožnilo se velmi intenzivně napojit na intuici, svoji vlastní nebo na nějaký takový jako vhledy, odpovědi na nějaké otázky, že to nevycházelo to z hlavy, že jsem viděla, jak to udělám, ale měla jsem velmi silný, ale opravdu velmi silný niterný pocit, že to bude dobrý. Mm. A to vlastně jsem s, ze Sátáje s tím jakoby odjížděla, s tím velmi niterným, silným pocitem důvěry, bezpečí, napojení na tu intuici, že jsem ji opravdu velmi silně cítila a to je možná jako i díky tomu rozpomenutí se. Mhm. Kaši, já bych možná tady vypíchla pár otázek, jestli bys na ně odpověděla, jestli jsi No, s tím v pohodě. a koukala jsem, že i něco máme v chatu. Aha, aha. Tak mám teďka tady otevřené otázky jakoby z formuláře, tak jsem tady na některé jsme už si myslím odpověděli, ale jsou tady takové dvě otázky, jestli, že někdo by to rád zažil, to setkání s delfíny, ale už není dobře pohyblivá paní. Um, Tak Je to i pro lidi, kteří jako buď nejsou dobří plavci, protože tady to je i druhá otázka, takže na pohyblivost, na to, když někdo není dobrý zkušený plavec, ale jako vody se nebojí, plave v bazéně, ale není dobrým plavcem. jo. Tak záleží ta pohyblivost taky od stavu. Vím, že na větší lodě jezdí postižené děti, děti s nějakýma právě potížema neurologického charakteru. Měli jsme jednou na lodi i paní s Parkinsonem, takže vlastně tam je docela velká i posádka, hlavně na ty větší lodi, která tam může být jakoby nápomocná, takže to je jakoby nás konzultování. A co se týče plavání, tak se to je klidně i pro neplavce, protože je to velmi, je to jako takový prostě velký bazén, kde vidíte na dno. A můžete si vzít některé děti, já jsem tam měla všechny svý děti, nejmladší moje májinka v té době ještě neplavala, takže měla prostě nějakou jakoby vestičku, někdo, kdo se necítí jistý ve vodě, tak si veme prostě, může mít taky vestičku, takže spousta lidí, který do Satáje jeli, tak třeba se necítili ve vodě, nejsou dobří plavci, nepotápějí se, nebo vůbec nejsou plavci a prostě si floatovali na vodě a užívali si pohled pod hladinu. A musím říct, že i samotné mé první setkání s delfíny nebylo ani v moři, ale bylo právě jakoby z lodě a i to je vidět vlastně jakoby z lodě a neplavat s nimi je jakoby velký, no a potom v té vodě je to díky té vodě, díky tomu vodiči ještě o něco zajímavější. Takže stran nějaký fyzické zdatnosti, ta tam jakoby není potřeba. Potom pro fajnšmekry, kteří si chtějí užít i nějakou zábavu a zkoumání světa pod hladinou, tak samozřejmě Sata je i plná freediverů, kteří se tam prostě trénují a potápějí se na nádech do větších hloubek, ale úplně na pohodu jde sledovat všechno z hladiny, třeba ve vestičce. Mhm. A mi to přijde, že když máme neopren nebo ty ploutve a tu masku, že ta satája vlastně, nebo i to moře nás nadnáší, že opravdu tam stačí si jenom lehnout a plaveme na hladině, takže přesně tak. Komunikujete s delfíny telepaticky? Jak se na ně napojujete? Co vám řekli? Mhm. Tak v 70. letech byl vlastně vědec, který se snažil delfíny naučit mluvit lidskou řečí. A oni byli docela vlastně i efektivní a nějak jakoby se
učili, ale bylo to hrozný, protože je držel v zajetí a obecně vlastně si to vůbec, tak jak znám ty delfíny z toho otevřeného moře, tak vlastně mi přijde, že opravdu držení delfína v nějaký jako omezeným prostoru je opravdu velké týraní zvířat, protože to z nich cítíte, oni uplavou desítky kilometrů denně a vlastně jsou to opravdu takový svobodní tvorové. A mě baví třeba napodobovat ten jejich pískot. Nejsem žádný komunikátor se zvířatama, takže bych jako nějak telepaticky se s nima napojovala, ani vlastně, nevím, nemám nějaké také ambice, ale vlastně mi opravdu stačí vlastně s nima být a pozorovat je. A mám pocit, že potom vlastně, jak já sama v sobě se uvolním, tak ta moje komunikace s nima je spíš taková, že skrze mě, skrze tu krásu, to propojení, kterou já vidím venku, jsem schopná se napojit sama v sobě na tu krásu a propojení a vlastně na nějakou svoji hlubší strukturu. To znamená, že potom pro mě některé třeba životní otázky nebo něco, co si v sobě řeším, je najednou úplně jasný, protože jsem se jakoby spojila s nějakou větší hloubkou sebe. A tak já to prožívám. A někdo tomu může říct, že tady delfíni mi řekli, že nevím, to nemám přehánět s prací, jo. Ale jako vnímám to, že je to taková vlastně, že skrze tuto inspiraci já nějaký ty hlubší odpovědi jednodušejc nacházím vlastně v sobě. A kdybychom to brali na úrovni vědomí, tak možná to vědomí opravdu je jedno, jenom se projevuje v různých formách. Tak zrovna tato forma mi připomíná nějakou takovou hlubší moudrost. Takže tak to mám já, jak to máš ty, Martičko. No, je to jako vlastně, se teďka tím jakoby zamýšlím, že ono to jako nejde úplně logicky nějak jakoby popsat, když se to jakoby nezažije, protože to není jako úplně uchopitelné pro mě doslov, že vlastně tam ty odpovědi, asi když jakoby se uvolníme, já bych to vnímala jako na úrovni jako fakt, že když jdeme do toho uvolnění, tak tam vystupuje ten prostor vidět ty věci asi i jinak. A přichází velký to bezpečí. Takže když tam odpadají od nás i ty nějaké strachy nebo kontroloři, tak najednou tam přicházejí možná jako i ty odpovědi. A nebo aspoň ten pocit ty důvěry. A už jako vstupujeme do toho tématu úplně z jiného místa, než když do něj vstupujeme třeba tady doma, když do něj vstupujeme ze strachu nebo z kontroly nebo z nějakého zajetismu, že to vědomí máme jakoby zúžený, jakoby ten prostor v tom těle. Takže to si tak jako takhle to vnímám. A ještě tam, když jste teď a tady v té přítomnosti s těma delfínama, tak oni vás jakoby fakt zvou, že já jsem tam zažila ten ecstatic dance s partou delfínů. Já nejsem Frida Jover jako Kaša, já jsem tam vlastně byla trošku takovým, jak jsi mi to nazvala, že jsem bojkou. Já prostě, když jsem se chtěla ponořit, tak můj zadek mi to prostě nedovoloval. Takže jsem jakoby úkazem toho, že opravdu nemusíme jít pod tu vodu do těch 10-5 metrů a nějak jakoby s nimi plavat, ale i oni připlavou k vám a s váma tančejí, nebo jsem vlastně měla s velmi silnou zkušenost, že ten delfín se přede mnou postavil tím bříškem a stála, tak jako vlastně jsem kolem něj plavala, on pořád jenom stál a s náma na pobytu v listopadu byla kačka, která komunikuje se zvířaty a natáčela mě a byla úplně v takové euforii a říká, on před tebou stojí a tak dlouho, to není možný, tak na mě tam jako křičela z toho člunu. A co tam děláš, co tam děláš? A co ti říká? A najednou se ten delfín vykadil. A já jsem jenom vynořila tu hlavu si a říkám, kadí! Takže třeba někdo... Neříká z náhodou, když se tě ptala, co ti říká, neříká z náhodou ser na to? Ano, přesně tak. Takže tam jako opravdu, když vám ten delfín ukáže tu nejcitlivější jako vlastně část sebe, to břicho a ještě se tam před vámi uvolní, tak je to zážitek. No, je to zážitek. Když je Martička ve vodě, tak se i delfín postaví. Přesně tak. A
Je tady promiň, Kaši, ano, chtěla jsem Ještě se... mě napadlo ještě další, že jsme zmínili, jak plavou klidně, jak si hrajou a potom občas dělají to, že jsou někde lidi na hladině a oni začnou jakoby tak kroužit v takových jako kruzích nebo v takových jako spirálách, že vlastně najednou člověk si říká, to všude delfíni kolem mě ve spirálách a tohle je taky hodně jako zajímavý pocit vlastně, jako opravdu takový jako vlastně jako takový jakoby vír, taky jedna taková formace, kterou tam člověk může zažít. Byla tady otázka, že trošku, že by to někdo chtěl hodně zažít, ale bojí se ty velikosti delfínů. Já třeba, myslím, můžu na to odpovědět já za sebe, potom ti dám prostor. Já jsem nikdy neměla pocit strachu. Vůbec. Oni buď plavou v takové vzdálenosti, co je pro vás bezpečná, anebo když kolem vás proplavou, anebo když plave na vás hejno, tak oni vás vždycky oplavou. Tam není, že by do vás někdo jakoby narazil, nebo že by se vám něco stalo, že by to bylo pro mě nějak Naraz strašidelné. maximálně člověk. Ano, ano, s tím zkušeností máme veliké, ano. Aha. Tak jako, A měla jsi ty nějaký nepříjemný jakoby pocit? Nebo někdo v tvém, protože jsi zažila více lidí, jestli tam někdo jako měl takový jakoby pocit? ty delfíni dlouholebí jsou spíš jako extatické pocity, když ten delfín je opravdu blízko, ale oni mají neuvěřitelnou vlastně tu citlivost a somatickou vnímavost v celém těle. To znamená, oni i když jakoby plavete mezi to hejno, který jsou tam blízko u sebe ti delfíni, tak máte pocit, že oni se ani nerozestoupili, ani nezměnili tu formaci, ale furt jsou stejně daleko od vás, jo, jakože oni si to fakt regulujou, nedotknou se vás. Je to byla tam i ani jich by se člověk neměl dotýkat, stejně tak jako ničeho jakoby v moři, protože ono to všechno má svoji prostě nějakou jakoby mikroflóru a tak dál. Někdo, že se ho delfín jemně dotknul sám, ale jakoby s velkou jemností. Takže opravdu ti delfíni, kteří jsou vsáté, jsou to delfíni dlouholebí, oni jsou malinko menší. Jo? Malinko menší znamená 1,30 m až 2. Samci jsou až do 2 metrů, ale ti samičky a mláďátka, kterých je tam hodně, jsou menší. Teď v dubnu jsme viděli i hodně těhotných maminek. Myslím, že na nějaký plavbě nás čeká i možná nějaký porod. Delfíni se rodí tou zadní ploutví napřed a velmi často to probíhá taky v těch klidnějších vodách. A opravdu tam celý ten pocit z celého toho rýfu je velmi, velmi klidný, velmi, velmi bezpečný. Velmi bezpečný, jo. Doprovázeli nás tentokrát v dubnu, když jsme pluli tam do Sataj, tak najednou začali před tou naší lodí skákat velcí delfíni skákaví. A to už jsou jako dost macci, ti mají jakoby přes 2 metry a ti byli jako fakt ohromní. Ale opravdu z nich vyzařuje vlastně takový typ energie, že se jich nebojíte, že to je fakt úplně přirozené. A zároveň, když každý má své tempo a radši pomalu než rychle, to platí na moři, takže jsem zažila i lidi, kteří vlastně byli trošku nedůvěřiví k té vodě a nejdřív se koukali na ty delfiny z malého člunu. A i to je nádherný. Musím říct, že i teď v dubnu, když už jsme byli ten den třeba 7 nebo 8 hodin ve vodě, jako hodně hodin ve vodě, tak jsme potom jeli jenom na člunu a jenom jsme se koukali na ty ploutvičky ze zhora, delfíni se předváděli a plavali kolem člunu a skákali nahoru, tak je to úplně zase jiný pohled, taky nádherný, který může být z hladiny. Kaši, ještě jsou tady takové otázky, které bych chtěla, aby tady zazněly odpověď, protože jsem měla, předtím, než jsem tam jela, tak jsem měla takové podobné otázky. Četla jsem, že delfíni si chodí na Králové útesy odpočinout. Pokud je turisté příliš ruší, jsou snazší kořistí například pro žraloky. Jak hledíte na jejich
na jejich bezpečí. Je mi jasné, že lodi mi nehoníte, ale zajímá mě, jestli se to dá dělat i bez toho. Mhm. Tak zažíváme na tom koralovém útesu, že vidíme výletní lodě, kde přijede výletní loď, naskáče do vody 30 lidí z výletní vody a prostě ženou se za těma delfínama. Ale měli jsme tu možnost to i pozorovat, jak na to reagují ti delfíni. Takže delfíni vyvinou ve vodě, můžou vyvinout ve vodě rychlost až 35 km v hodině. Člověk, výborný plavec, třeba 7. Jo. To znamená, pak ten korálový útes má zhruba těch 6 kilometrů. To znamená, že v momentě, kdy ti delfíni vlastně, kdyby jsme je jako lidi čím štvali, kdyby je to obtěžovalo, tak oni dvakrát mávnou ocasem. Zaplujou do hloubky a jsou úplně vlastně v jiné části toho korálového útesu, kde ty lodě nejsou. Že je část korálového útesu, ta východnější, kde jsou lodě, a ta druhá část toho srdíčka, tam lodě nejsou. Takže měla jsem párkrát tu možnost fakt sledovat, jak ti delfíni si hrajou s tou přítomností těch lidí. Zvlášť těch, kteří je nějakým způsobem jako plavou za nima rychle, protože chtějí být s delfínama. Tak ti delfíni prostě plavou jedním směrem, teďkom celá ta banda z té výletní lodě nabere ten směr, že jo, teďkom všichni rychle za těma delfínama. Delfíni udělají otočku a plavou zpátky a oni se tam zase pomlátějí přes sebe jako na tu druhou stranu, jo. A delfíni zase udělají otočku, když už zase naberou ten směr ti lidi, že jo, a zase plavou jako zpátky a tak si vlastně, a podle mě se úplně jako smějou, úplně si říkají, aha, prostě to je tak vtipný, jak se tam jakoby mlátí nahoře. Takže já jsem měla z toho ten pocit, protože taky mě to jako ohromně zajímá, že vlastně, že fakt delfíni mají z lidí prdel. A taky jsem zažila prostě situaci, kdy nějaký plavec freediver se ponořil do hejna těch delfínů, který jako zrovna plavalo tak v klidu, bylo to ohromné hejno, třeba 50 delfínů, vlastně vytáhnul ruku na jednoho tého delfína, šáhnul, ten delfín ve vteřině udělal pohyb ocasem, celý to hejno udělal podobný pohyb ocasem a během 3 vteřin tam nebylo to hejno. Udělali prostě a zmizeli z dohledu. To znamená, tohle jsem brala třeba jako, že to bylo zrovna jakoby narušení vlastně té nějaké jejich jakoby energie, formace toho, co teďkom potřebovali a v momentě, kdy jim to jakoby někdo naruší, tak zmizí. No s čím, že jako opravdu my se snažíme, aby to bylo jakoby úplně velkým, respektujícím, klidným způsobem, ale jako nevím. Ta moje odpověď je, že nevím, ale od našeho průvodce jsme se dozvídali hodně jako zajímavé věci, nebo i teď jsme měli ten pocit, že ti jakoby nás opravdu vyzývali, ti delfíni, jakoby je to zajímalo prostě. Ještě večer vždycky, než odplouvali ze zátoky lovit na otevřené moře, tak párkrát k té lodi vždycky připluli prostě, skákali na rozloučení a odplavali. A co se týče žraloků, tak na otevřeném moři prý za hejny delfínů plavou žraloci, ale ne proto, že jedí delfíny, ale protože delfíni mají hodně dobré lovecké strategie a ne všechno, co uloví, tak snědí a ti žraloci po nich dožírají. Takže to nás jenom ten náš průvodce jako upozorňoval, protože to je člověk, který plave i z žraloky, že kdyby jsme viděli delfíny na otevřeném moři, u lovu, tak není úplně dobrý hnedka za nima skákat, protože když skočíte za nějakým hejnem delfínů, tak je docela možný, že skočíte do toho hejna žraloků nebo do nějakých žraloků, který vlastně plavou za těma delfínama a dojídají po nich zbytky. Nicméně i ti žraloci, když se ví, jak se s nima chovat ve vodě, nejsou nebezpeční, protože jim lidi nechutnají. Oni zaútočí nebo ochutnají člověka pouze, když ten člověk se chová jako oběť, protože žralok je predátor klasický, takže když člověk začne hodně prostě máchat rukama, nohama, tak to je prostě takový červený hadr na žraloka. Ale když zachová udrží oční kontakt, může pak žraloka odklonit v klidu. Tak to Kaši, měla jsi zkušenost, že jsi v Sataje potkala žraloka?
Poprvé jsem tam potkala žraloka, teď v dubnu malýho jsme potkali žraloka s kačkou, kamarádkou na útesu. Byl to malý žralok, takzvaný lemon shark, který a možná je i vegetarián, nevím, nezkoumali jsme to, přišel nám spíš roztomilý, ale jinak v Satáje prý vůbec žraloci nejsou. Právě tím, že je tam jako jsou tam velký hejna těch delfínů, který tam odpočívají, tak to ty žraloky jako nějakým způsobem vůbec neláká. Vlastně nezdržují se v těch klidných oblastech. Možná i proto, že je tam vlastně jakoby mělká, že je tam jako de facto mělčina, co se týká jako otevřeného moře, že tam je opravdu těch 10 metrů, max 12, když to žraloci se spíš pohybují jakoby v těch hlubších vodách. Mhm. Hmm. Tak ještě máme tady otázky z chatu. Čau, můžu ještě jenom, že jsem je tady Ano. k tomu, že si zapamatovala, že vlastně, čau, já jsem Monika a byla jsem tam teď s Kašou, že říkal, že tam nejsou moc ryby, že oni vlastně jako by tam, ty žraloci tam neplavou, protože tam nemají tu potravu, že oni jsou na rýfech, ale z druhé strany, ne zevnitř té Satáji, ale maximálně zvenku těch rýfů, jako když už by tam byli, ale že vlastně tam nemají důvod plavat a tím, že tam ty delfíni ani nelovějí, tak vlastně tam nemají prostě tu potravu, takže co by tam žraloci dělali. Takže tak jenom jsem to chtěla doplnit. Ahoj. Tak oni taky koukali na lidi. A máme tady ještě otázky. Hezký den, bude stejný průvodce i v říjnu? Tak pracujeme na tom, protože jsme si řekli, že už prostě chceme vždycky toho průvodce, tak to vypadá, že jo. Vypadá, že jo. Zároveň i to vypadá, že v říjnu možná budeme dělat jednu z posledních plavb na té větší lodi, která má své výhody samozřejmě v tom, že je tam jakoby větší komfort, člověk má víc prostoru pro sebe a tu malou plachetnici jsme se tak nějak jako prostě zamilovali, takže na ty příští roky to budou spíš taky komornější plavby. Zdravím vás, ženy. Jen vás poslouchat je nádherné, děkujeme. Jestli to asi chci to zažít. Další plavba je teda na podzim. Další plavba je na podzim, vychází to na podzimní prázdniny a je to, myslím, 24 až 31. 10. Říjen. Je, tak. A je tady otázka, zda jsou všechny plavby otevřené i dětem, anebo jsou i nějaké plavby jenom pro dospělé. Teďkom se to jakoby formuje, myslím si, že vlastně ta velká loď je pro děti jako vhodnější, je tam víc prostorů a tak dál. Myslím, že budeme jakoby ty plavby na té plachetnici, fakt na té malé plachetnici, kde je vlastně pouze 8 lidí, 8 míst, koncipovat spíš jako plavby pro dospělí. A ty velké lodě jsou pro děti úplně úžasné. Moje děti tam jsou vždycky naprosto happy, spokojené a zároveň si tam můžou najít svý koutky pro tvořivé dětské hraní a je to všechno takové jakoby víc prostornější. Zároveň, já když jsem jezdila tady po Středozemním moři, tak jsem brávala svého staršího syna, kterýmu tou dobou bylo 10, 11, 12 a byl úplně jako ohromně se mu to líbilo, jako i na ty malé plachetnici. Takže asi to nemáme úplně vlastně nějak koncipované. Na ty větší lodi je to jakoby naprosto no problém, tam to máme ověřený. A ty menší lodě, když je to dítě dobrodružného charakteru, tak myslím si, že taky jako v pohodě. No, ale vždycky to budeme nějak tak designovat, ať je nám v tom dobře. Je tady dotaz ještě na záznam. A záznam bude a ptáte se, jak dlouho bude možné ho shlédnout, zůstane vám na pořád. No dokud bude si fungovat třeba internet, že jo? Ano. A to je další věc. Děkuju, že to zmiňuješ. Není tam internet. Nejde tam internet. Což je úplně úžasné, protože to je takový další benefit toho, že jsme fakt v té přítomnosti, v totálním teď a tady,
Jediný, co řešíte, je, kdy skočíte do vody a máte čas jakoby na tu vztahovost i k těm lidem, se kterými tam jste, a i vztahovost nějakou k sobě a opravdu jako spočinout v té přítomnosti, a to je prostě magic. To je v rámci našich zásad méně je více, méně informací nebo u toho nějakých jakoby šumů jakoby zvenku, z těch technologií, které prostě nejsou úplně přirozený pro nás. A zároveň to potom opravdu dává prostor tomu magickému, těm mezilidským setkáním a vlastně té přírodě, že můžeme opravdu v tom být naplno a to je úžasný. Takže to mi vlastně ani nedošlo, ale to je určitě taky velkou částí důvod toho jako hlubokého vydechnutí a spočinutí. Mhm, mhm. Určitě, a ještě možná hledám tu fotečku z ostrova. Možná ještě řekni pár vět o ostrůvku. Já ji tady zkusím mezi tím nějak našerovat, jestli se mi to podaří. Poslední den většinou ty plavby jedeme k opuštěnému ostrůvku, kde člověk zase zažije takovou tu euforii propojení se zemí. Většinou tam uděláme ohniště a pozorujeme zase tam jsou malí krabíci, různé druhy ptáků, nádherný mušle, takže to je vlastně zase ještě takový jakoby doplnění těch našich cest, taky jakoby spočinutí na malém opuštěném ostrově. Tentokrát jsme to měli vlastně zase trošičku jiné, protože klasicky s velkou lodí se jezdí na jeden daný ostrov, s tou menší máte víc možností, jak je to opravdu malinkatý. Je to malinkatý tichý, můžete jet na plachty, vlastně vypínají se tam jakoby motory, je to celý takový jako úspornější. Tak jsme jeli opravdu ještě k menšímu opuštěnému ostrůvku a člověk se tam cítí trošku jako, nevím, Robinson na opuštěném ostrově. Je to tak, ale se svojí jakoby smečkou, se svojí jakoby tlupou. A potom týdnu na moři je vlastně krásný objevovat tu zemi, tu pevninu, zase prostě s nohama v písku, ale ještě ve vodě, vlastně v takový panenský přírodě. To je krásný taky. Krásná. A co třeba já jsem zažila, že já jsem neměla vůbec žádný problém na lodi, ale když jsem přesně dosedla na ten ostrovek, tak jsem jako začínala vnímat, jak se to se mnou jakoby houpe, že když se stoupneme na tu stabilní půdu, tak začínáme vnímat přesně, co se to v tom našem těle odehrává, jak to tam je pořád na té vlně. A i ten stejný pocit jsem měla po příjezdu, že vlastně 3 dny se mnou to tady houpalo a byl to jako, nebyl to pocit, že mi bylo špatně, to vůbec ne, ale spíš jsem měla takový ten pocit, že já bych byla ten mimozemšťan, který tady přijel. A jenom jsem opravdu jenom koukala. Vůbec nic jsem si o těch věcech nemyslela, nebo jsem je nějak nehodnotila, že ježíš, to je strašný, rychlý, blbý, ale jenom jsem jako koukala a přišla jsem si jak takový jako nějaký jako lenochod, no, nebo takový jako fakt zpomalená, a bylo to takový jako zajímavý hodně po tom příjezdu ještě ty 3 dny. No a je to zajímavé, že vlastně to houpání, když člověk se dostane z lodi na pevninu, nám zase připomíná tu naši jakoby vodu a tekutost v tom těle. A je zajímavý, že když to s náma začne houpat a my se začneme houpat s tím, jo, vlastně jako spojíme se s tou naší tekutostí, tak je to příjemný, jo. Ale když to s náma začne houpat a my bychom to chtěli vlastně jako kontrolovat, jo, tak to může být nepříjemný. A já to beru vždycky jako takovou to houpání, jako vlastně takový připomenutí si těch vod v nás a toho, jak je vlastně důležitý s nima být v kontaktu. Mhm. Tady ještě ukážu fotku z lodi, tam jde trošku zatím vidět, jaká je barva moře. Je to úplně taková azurová, až svítivá.
barva, takže už jenom ten pohled okolo je. I bez těch delfínů ve finále je to Jo. krásné. Jo, že. Hmm. Hmm. Tak klidně, jestli vás napadají ještě nějaké otázky nebo komentáře. Roman napíše, podle nových poznatků je 99% molekul lidského těla strukturovaná voda. Je dobrý být s vodou v kontaktu, laskavě. Hmm. Já se ještě podívám, jestli jsem neopomenula nějakou otázku, která k nám přišla do tabulky. Ptala se tady ještě Kačka, jestli byli jste na té malé plachetnici, ke které jsme z velké lodi často jezdili na člunech, protože tam byli delfíni skoro furt. Ano, přesně na té jsme byli. Z těch velkých lodí se po Satáje jezdí vlastně na takových menších člunech a přesně čluny pořád jezdili k těm malým lodím, protože tam pořád byli delfíni. Takže ano, je to tak. Možná je vlastně na tom láká, že na té menší plachetnici jsou ti lidi opravdu blíž té vodě, nevím. Nevím, no, ale jako opravdu to tam tak jako vypadalo, že se kolem té malé plachetky hodně zdržovali. Mně to přijde, že oni jsou opravdu jakoby zvědaví a jsou takový hraví, otevření. A když opravdu vycítí, že ten člověk je v klidu a nemá tam přesně nějaký ten záměr ho nějak jako dohonit, což se stejně nikdy nepovede, tak on se s váma jako rád bude jako hrát a plavat před váma, ale že jsou spíš takový jako zvědaví a že potom i jako připlávají s tou zvídavostí jako k vám. Mm. A je to tam takové, že já jsem zažila právě asi párkrát s dětmi, možná jako jednou nebo dvakrát na nějakých jako přesně těch lodích turistických, že jsme naháněli velryby a přesně delfíny, když jsme někam jeli a zrovna se tam něco objevilo. A mi to bylo hrozně moc nepříjemné, že fakt mi v tom nebylo vůbec dobře. A právě s takovou trošku obavou jsem si říkala, že to vlastně nechci tam někde jako nahánět delfíny, že vlastně to není jako vůbec moje. A tam se to děje v takové jako laskavosti, že to není vůbec žádný nahánění, ale že vlastně my tam jsme v té vodě a oni tam buď jsou s námi, nebo tam prostě nejsou. A není tam jako vůbec žádný tlak. A mi se teď ještě vzpomnělo, jak někteří mají takový to, delfíni, tak my zhruba od půlky plavby, nebo možná už od začátku jsme si dělali taky vtípek, když jsme viděli někde nějaký lidi, takže jsme, lidi, podívejte, jak jsou krásní, jaký mají prostě šnorchlíčky a nohy a ruce. Ploutvíčky. A ještě co bylo jakoby zajímavé, že oni hodně jsou zvědaví, když jako slyší nějaký ten zvuk, takže když se jako začne zpívat, jo, nebo někdo na něco hraje, vy jste tam teďka měli harmoniku, nebo když tam někdo má ukulele a vlastně oni slyší ten zvuk, ten zpěv těch lidí, tak taky jakoby připlouvají z toho zvědavosti se podívat, co tam je. A když jsem byla na velké lodi, tak se tam 3krát vlastně za den jde plavat na hoďku a půl až 2, záleží podle toho, jaká je atmosféra. A já jsem nejenom proto, aby ke mně jakoby připlavali, protože to jako nikdo neovlivní, ale jsem opravdu zvučela do toho šnorchlu celou třeba tu hoďku a půl 3krát. A vlastně taky, co to jakoby s náma udělá, ten zpěv pod tou vodou, tak to taky je dobrá ladička našeho systému. Tady se ještě Kamil ptá, že by ho zajímalo, jestli je o delfín ve vodě slyšet a cítit. Slyšet jako rozhodně jsou, když mají jako tu hravou svoji náladu a pískají, tak ten přenádherný zvuk, když ponoříte hlavu pod tu vodu a slyšíte ten pískot, třeba je ani nevidíte,
a cítit, já myslím, že ta jejich přítomnost tam prostě cítit je. A ještě jsem tady našla otázku, jestli budeme plavby plánovat, tak je tam ta podzimní a určitě se chci jako každý rok do Sataje vracet, možná s menší skupinkou. Aktuálně mám i za Lubem, je to v plánu, ale asi až od příštího nebo přes příštího roku i udělat nějakou takovou expedici v tomto duchu za velrybami a to možná už bude trošku dál do zálivu v Mexiku, kde funguje organizace, která se právě zabývá velrybami, takže tam pro nějakou malinkou skupinku bych ráda se tam taky jakoby vnořila do těchto vod. A za delfíny se určitě chceme vracet. Takže budeme v kontaktu a možná se tam můžeme někdy podívat společně. Protože je to opravdu, když člověk začne i sledovat ty možnosti, kde může být nějakým takovým vědomým způsobem s dobrýma lidma v kontaktu s tím podmořským světem, tak ten Egypt a to Rudé moře vlastně je opravdu relativně blízko k nám. Let tam trvá 4 hodiny, vlastně je to ve stejném časovém pásmu. Tak i toto je vlastně příjemné. Je to příjemné. Klidně, jestli vás něco napadá, nějaký komentář, otázka, sdílení, tak se můžete tady na závěr odmutovat, nechat rozeznět svůj hlas nebo nám napsat do chatu a pomaličku se budeme chýlit naši obědovou pauzu ke konci. Vždycky tak proklikneš na delfína. Tak já myslím, Kaši, že jsme všechny otázky, dalo by se říct, zodpověděli. A moc děkuji za povídání a těším se na podzimní setkání. To se tak těšíme. Už se nemůžeme dočkat, ten podzim je hodně příjemný v tom, že není vedro, ale voda je krásně nahřátá vlastně z toho léta, takže a méně fouká většinou, takže určitě bude laskavé. Jak se napadlo, jestli můžu sdílet? Já jsem na delfíne, jednou jsem byla s partnerem, je to úplně neuvěřitelná dimenze, jako má. Když Kaša bylo taky malou, třeba něco má, ale pro mě je to úplně celý to spojení jako Moni, není tě moc dobře slyšet, což je škoda. No, je to škoda, ale strašně se sekáš. Partnerské že je s partnerem. Jo, že jet s partnerem je dobrý, nebo blbý? Ukáž, tak nebo tak, nebo tak. Moňa se nám sekla, škoda. Moňa se tam sekla, ale já jsem ji zažila na lodi s partnerem a vypadalo to moc dobře, takže bych řekla, že to bylo doporučení. Že si to spolu užili a spolu je to opravdu prostě jiná dimenze zážitků a prožitků pod vodou i na vodě. Vlastně Monča mi teď připomněla, že na téhle plachetnici jsme si sdíleli potom, kolik jsme toho zažili poprvé vlastně. Někdo, já jsem třeba už, nevím, tam byla po 8, ale poprvé jsem se týden nesprchovala.
protože ta satája s tím efektem delfínního hovna je prostě boží. Takže spoustu lidí zažilo na lodi nějaký jako svý poprví a to je vlastně taky hodně osvěžující. Hmm. No tak jo. Tak já myslím, že dneska to je vyčerpávající, a abychom zase nezahltili, protože už tady nahráváme tak hoďku 20. Tak kdybyste měli ještě nějaký dotazy na Kašu, tak klidně pište, buď mě, nebo přímo Kaši. A za mě bych chtěla poděkovat za krásné sdílení a úplně to zase probouzí. Všechno to se probouzí. Mějte se krásně a přeju dobrý kontakt s vodou v nás, s tím klidem, s tím plynutím, ale i s tou radostí, zvědavostí a třeba někdy na palubě. A nebo na souši. Tak. Tak jo, tak mějte se krásně, děkujeme za pozornost, za váš čas a záznam bude a budu ho rozesílat buď ještě teď, anebo zítra. Tak Mějte jo, se. krásný jaro všem. Pa, pa. Ahoj.